No a teďko 15 Žigul, jak se říkalo. Josef Sázavský a Lukáš Šílek za Jehulantem, Lada 21.03. Přesně tak, to jsou ta vlastně druhé nejstarší Žigulíky. Můj děda s babičkou, mládí a asi nejsem sám. Ale byla to trošku méně ostrá. Posádce poděkujeme, pogratulujeme a do téhle posádce také předáme další věcné dary od sponzorů. Takže další domácí posádka. A ještě tady máme dva vozy. Nejprve Škodu 120.